kávom svítam ďalšieho videa, týka sa týko vlhko, ale tá, áno. A to by som si dneska to pokázal, ja myslím, že je to vše. Ja neviem. A tohle asi bude posledný den, co tak natáčem, a inak to budú točiť z... Inak neviem. Let's plan, je? Ano. Možná víte, jestli to točí s Lajgan, nebo někdo. A budu točit, to bude překvapení. Můžete si o to psat do komentářů. Tam uvidíme. A tam si ty Lego. Děkuji z těch lidí. Tak jsem zpátky lidi. A už natočím jednu minutu. To nevím, jak dlouho bude. Dlouhý tohle video. No, fakt nevím teda vůbec. Pak bobec. No, to mi to jako... F. Já vám udělám abecedu EVG. EVG, HJAML, OPQ, ŽF, EG, FFF. Já mám jenom abecedu, teď už jsem. Já jeknu. A mluví takhle blbě. Máma. Mama, a co se tohle dívá nějaká holka, taky zdravím, no. Mama. A tohle jsem to konec.